Hello everybody! Zdravím všechny příznivce anglické výslovnosti. Dnes bych se s vámi ráda podívala na větný přízvuk, tedy jak funguje větný přízvuk v angličtině. Je proto důležité nejprve si to vysvětlit v češtině, jak dáváme přízvuk ve větách v naší mateřštině. V češtině víme, že dáváme přízvuk zpravidla na první slabiku. Na první slabiku jakýchkoliv slov. Ať jsou to slova významově podstatná, jako třeba podstatná jména, přídavná jména, plnovýznamová slovesa, a nebo i na krátká slova, jako jsou předložky, spojky, zájmena. V češtině tedy většinou platí pravidlo, že přízvuk spadne na první slabiku ve slovech. Jak je to ale v angličtině? Docela jinak. Angličtina rozlišuje dvě základní skupiny sloves, slov. Máme slova, která jsou významově podstatná a ta budou ve větě přízvučná. Jsou to například podstatná jména, přídavná jména, plnovýznamová slovesa anebo příslovce. A na druhé straně máme slova, která jsou ve větě primárně kvůli gramatice. Nejsou tedy významově tak důležitá a proto v angličtině budou nepřízvučná. Často se jim také říká funkční slova nebo gramatická slova. Plní tedy převážně gramatickou funkci a jsou to například zájmena, členy, pomocná slovesa, předložky a spojky. Jsou to slova, která velmi dobře znáte. Taková ta krátká, často jednoslabičná slova a v angličtině budou typicky nepřízvučná. Pojďme se tedy podívat na první ukázku. For lunch. Ještě jednou. For lunch. A všimněte si srovnání s češtinou. V češtině řeknu na oběd. Možná k obědu, ale raději si použijeme předložku na, protože to lépe uslyšíte. Na oběd. Na oběd. Když máme předložkové vazby v češtině, tak dáme přízvuk na předložku. Toto se ale v angličtině neděje. Proto vidíte, že zde je předložka for přepsaná ve své slabé formě a řeknu pouze f. For lunch. A zatímco předložku opravdu hodně zredukují, tak o to větší přízvuk dám právě na to podstatné jméno, které je samozřejmě podstatné, protože to nese ten význam. Takže ještě jednou zkusme na oběd, ale v angličtině for lunch. Nebudeme tedy říkat něco jako for lunch or for lunch. Je to jedno, jestli je to britská nebo americká angličtina. Tato pravidla o větném přízvuku platí pro jakoukoliv angličtinu. Takže zkusme ještě jednou for lunch. Zde už máme celou větu. Podívejme se tedy na tuto větu. What are you having? Ještě jednou. What are you having? Tady vidíte, že zase slova, která jsou zdůrazněná, jsou tedy napsána velkým písmem, jsou podtržená, navíc tam mám přízvuk, tak to jsou slova, která jsou důležitá co do významu. V tázací otázce je tázací slovo podstatné. Je důležité, jestli se ptám what, nebo when, nebo why, nebo třeba how. A samozřejmě sloveso plnovýznamové musí mít přízvuk a bude zdůrazněno. O to více zredukujeme slova, která slouží primárně gramatické funkci. Podívejme se na ně. Are you. Zde víme, že sloveso are tvoří průběhový čas a proto ho zredukujeme. Zrovna tak typicky redukujeme zájmena v angličtině. What are you having? Takže ještě jednou. What are you having? A teď si to zkusme dát dohromady. První frázi a tuto větu. A představme si, že se někoho ptáme, co si dáš k obědu, co si dáš dnes k obědu. What are you having for lunch? Zkuste se mnou ještě jednou. What are you having for lunch? Vidíte, je to nahoru a dolů. Nahoru přízvučné slovo, dolů nepřízvučné, nahoru přízvučné, dolů nepřízvučné, nahoru přízvučné. A tato pravidelnost je pro angličtinu docela typická. Tedy, že máte střídání celkem pravidelné intervaly mezi těmi přízvučnými slovy a pak těmi redukovanými slovy, což jsou právě často ta gramatická slova. V tomto případě opět opakuji, je to
je to pomocné sloveso, je to zájmeno a zde předložka. Takže tato slova zredukujeme a řekneme ještě jednou. What are you having for lunch? Zkusme naposledy. What are you having for lunch? Tak, výborně. Podívejme se dál. Jednoduchá větička. Thanks for coming. Again. Thanks for coming. A ještě jednou. Thanks for coming. Cítíme zase, že důraz je pouze na thanks a první slabice z de gerundia coming, protože to je to, co dává význam větě. Ale předložka for je ve větě kvůli správné gramatice. Zredukujeme ji tedy. Thanks for coming. Tak podívejme se dále. Have you seen them? Again. Have you seen them? Když se někoho zeptáme, už si je dnes viděl? Viděl si je? Have you seen them? Mimochodem, hezký příklad na předpřítomný čas. A ano, v předpřítomném čase víme, že máme pomocné sloveso have. Zde tedy není ve své plnovýznamové funkci, kdy znamená mít, vlastnit, ale je zde jako pomocné sloveso a protože je pomocné, tak ho oslabíme. Místo tedy toho, abychom to řekli takovým tím českým způsobem, have you seen them? Ne, zredukujeme have you a zredukujeme them. A pokud mluvíme o redukci a slabých formách těchto slovíček, tak samozřejmě mluvíme o schwa, o nejslavnější a nejčastější hlásce, s kterou jste se již seznámili. Je tedy pro tyto slabé formy typická. Podívejte se na první část, have you, have you. Opravdu tvoříme pouze schwa mezi konsonanty, have you. Have you seen them? A stejně tak neřeknu them, ale pouze them. Have you seen them? Have you seen them? Pojďme dál. Opět otázka. What do you do for a living? Again. What do you do for a living? A ještě jednou. What do you do for a living? Tak, zde si můžete všimnout opět, jak to jde krásně. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. A to tedy nahoru myslím přízvučná slova what, do a living a dolů nepřízvučná, redukovaná, to bude pomocné sloveso pro správné vytvoření anglické otázky. Tedy do, ale ve slabé formě ho vyslovíme jako d. Zájmeno you ve slabé formě vyslovíme opět se schwa pouze j. Krásně to navážeme, řekneme do. A for a člen neurčitý a, pokud bych ho řekla v silné formě, tak musím říci a. Ale jinak víte, že normálně ve větě je redukované jako a. Vy tedy tyto slabé formy již znáte. Znáte je, když používáte členy. Když řeknete the book, a book, cokoliv jiného, tak vlastně používáte slabou formu členu a a členu the. Takže a podíváme se ještě zpět zde. For a. Zkuste si říct tuto část. For a living. Ještě jednou. For a living. A teď to zkusme dát celé dohromady. What do you do for a living? Again. What do you do for a living? Všimněte si, že zde máme do dvakrát. Zde je to pomocné sloveso, proto je oslabené, ale zde je to plnovýznamové sloveso ve svém významu dělat, činit a proto bude silné a tedy i přízvučné. Naposledy, what do you do for a living? Výborně. Tak, podívejme se nyní na pár jenom krátkých frázeček nakonec. Jedna typická fráze, která nesmí chybět, bavíme-li se o angličtině a tedy převážně britské angličtině. Přepsala jsem to fonemickou transkripcí. Zvládnete to přečíst? Není to pouze jedno slovo, je to několik slov, ale v angličtině slova vážeme dohromady.
A navíc používáme redukované slabé formy, o kterých jsem již vyprávěla. Proto tedy řekneme a cup of tea. Again, a cup of tea. Rozumíte všichni, co říkám? Samozřejmě určitě ano, protože říkám, pardon, aby to bylo vidět, šálek čaje. A cup of tea. A čeho si všimneme? Přestože to je a cup of tea, tak ve vázané mluvě v přirozené angličtině to funguje tak, že opět gramatická slova, jako je člen a předložka, zredukujeme. A předložku of velice často můžeme zredukovat tak, že vynecháme i souhlásku na konci. A vlastně tu předložku of v takovýchto frázích vyslovíte stejně jako ten člen neurčitý. Zkusme si to tedy ještě jednou. A cup of tea. Would you like a cup of tea? I'd like a cup of tea. A cup of tea. Podívejme se dál. Opět v transkripci zkuste se nejprve podívat, zdali byste to zvládli přečíst. Teď dohromady. A piece of cake. It's a piece of cake. Again, a piece of cake. It's a piece of cake. Určitě jste pochopili, že říkám a piece of cake. A piece of cake. Ale samozřejmě zredukujeme gramatická slova a je z toho krásná vazbička a piece of cake. Zde bych upozornila, že to neznamená pouze kousek koláče nebo kousek dortu, ale je to i hezký idiom. Když o něčem řeknete, že je to piece of cake, tak znamená, že je to jednoduché. Je to hračka. It's a piece of cake. Tak. A podívejme se na poslední vazbu, respektive frázi. Tak, jak byste to přečetli? Pokud jste přečetli a glass of water, tak to bylo správně. Tak ještě jednou. A glass of water. A zkusme ještě jednou. A glass of water. Zkusme si celou větu. I'd like a glass of water. Určitě všichni rozumíte, že byste si dali sklenici vody. A glass of water. And again. A glass of water. Tak. Pevně věřím, že jsme si větný přízvuk v angličtině alespoň trochu vysvětlili a že vám teď bude také jasnější, proč vám anglická intonace připadá jako jízda na horské dráze. Děkuji moc za vaši pozornost a mějte se krásně. A nezapomeňte, že i na výslovnosti záleží. A ne, správná výslovnost je vaše dobrá vizitka. Bye for now. See you later.